Kámo, kolik to je nějaký mutant? Jaký mutant? Čus, to je Šivenejka a dneska to je Šivenejko lidi dneska. Toto je druhý videjko, který dneska vydáváme. Z toho důvodu, že dneska tady máme úplně zbrusu novou sérii z Minecraftu, z modovaného Minecraftu, která se bude jmenovat Zombie Apokalypsa. Tato série z modpacku bude dělaná v tom stylu, že budeme ji vydávat obden, takže dneska, jelikož je úterý, tak další díl můžete očekávat večer kolem té 6. hodiny ve čtvrtek. A další den to bude v sobotu, pak v pondělí a podobně, prostě chápem se. Takže prostě obden můžete vždycky čekat další díl z této nové série. A abyste viděli, o čem tenhle ten modpack je, je to modpack zaměřený na zombíky, na apokalypsu, na zombie apokalypsu. A věřte mi, bude to opravdu velký nářez, protože tenhle ten modpack využívá úplně kompletně ty nejnovější mody, které momentálně jsou na 1.16.5. Což já jsem osobně strašně za tohleto rád, protože já jsem hledal nějaký modpack, který by byl konečně nějaký novej, vylepšený. A když jsem našel tohleto, tak jsem hned říkal, že sakra, to si chci zahrát, natočíme z toho sérii. Máme tady custom města, který se vám instantně spavnujou, máme tady villagery, který se k vám můžou přidat a můžete si je najmout. Máme tady pistole, zbraně, speciální zombíky, je to tady strašně moc a vypadá to prostě luxusně a já už to nechci lidi obkecávat, protože na tohoto se strašně těším. Budu hrozně moc rád, když dáte like na tohoto první videjko, na tohoto první díl z té série, protože to vypadá prostě suprově a věřím tomu, že se vám to bude líbit. Takže ho naházíte tady co nejvíc lajků. Samozřejmě, pokud ještě neodebíráte ten kanál, hoďte tam ten odběr. Za mnou už se spamnul nějaký zombie úplně šílený. Takže si musíme dát pomalu jistě celkem pozor na to, co se tady sakra bude dít. Nicméně máme lidi den a jo, prostě zombíci tady budou úplně kompletně všude, takže tohle je teda nějaký week zombie, jakože celkem jednoduchý zombík. Takže úplně totálně v pohodě jsme ho sundali a tamhle v dálce na nás tamhle číhá nějaký týpek, což je nějaký týpek, který je jako asi přeživší. Jmenuje se Survival, jo. Tak počkej, on zautočí na mě? Nezautočí na mě, kámo. Hele, můžu ho zabít a sebrat mu věci, protože to by bylo celkem cool. Přece jenom má baťůžek a ten by se mi celkem hodil. Dáme další zombík, ty kráso. A nebo necháme schválně toho zombíka, aby zabil toho týpka. Co vy na to? To by možná mohlo být daleko jednodušší. Pozor, tohle je tank zombie, takže ten by ho mohl možná už zabít a bylo by to jednodušší. Kámo, survivale, prosím tě, zabij ho. Jo, prostě zabijte se najednou, jenže on, kámo, kam jdeš? Prostě tam máš zombíka. Ne, tady ho máš, prosím tě, zabij ho. Jak on od něj odchází? Počkej, neříkej mi, že on ho fakt jako vidí a že prostě jako nechce jít po něm. Počkej, schválně, jak to teďko dopadne, když teďko má takhle ho namířím na něj. Kámo, tak ho zabijte, ne! To si děláš ze mě legraci, že on prostě po něm nepůjde. To si děláš fakt legraci. Kámo, on má 100 HPček, ten zombík? No to mi ani neříkej. To mi ani neříkej, no tohle to bylo ještě zajímavý. Nicméně mohli jste si všimnout, že vlastně já jsem se spavnul s policejním armorem, což teda trošičku nechápu, proč jsem se sakra spavnul jako policajt v tomhle tom světě. Kámo, už i z druhé strany jdou po mně, skvělý. A vlastně já jsem si tady spavnul i s tímhletím policejním obuškem, jo, což je taky docela vtipný. Takže já mám na sobě aspoň nějaký počáteční armor, protože jsme byli asi nejspíš bývalí policajti a já už odsud asi začnu teda zdrhat, možná zabijeme toho survivala, protože on tady fakt jen tak postává a nezaslouží si tady žít právě s tím baťohem. Kámo, aspoň nožík jsem získal z něho, když ne baťoch, no aspoň něco. I když to teda taky koukám, že kuchyňský nožík, no co si budem, aspoň něco. Kámo, mám tady nějakého zombíka, který má nějakou baseballovou, kámo, úplně laky jak svin. Cože? Vážně jsem hned cípnu, dělá si legraci. Prostě jak je to úplně totální začátek té série vždycky lidi, tak vždycky máme úplně strašný lagy, protože většinou se ten svět úplně kompletně generuje, že jo? To je úplně šílený. Takže jo, jak si můžete všimnout lidi, já jsem tady nenastavil, že by se respavnoval. Už má policajt, policajt, to je fast zombík. OK, to není moc dobrý. Počkej, musím ho zabít. Fast zombíka. No tak to kam to jsem totálně tuhej. Já potřebuji aspoň ty svoje věci, ne? Prostě to nedáme. Já mám dokonce i first aid kit. Počkej. To musíme nějak lidi vyřešit. Já prostě nechci hned tady do začátek takhle umírat. Healujce! Kámo, se nesmím ani healnout! Jako nechci říkat, ale to teda začíná být docela jako zajímavý. Tady mám další zombíky, to je fakt jako skvělý. Old dead, dobře, takže tady to je naše stará smrt. Takže hele, vezmu si armor, aby se neřeklo. Vezmeme si ho na sebe. Tady už mám dalšího zombíka, to je fakt skvělý. A ono by bylo asi nejlepší, kdybychom na začátek teda si našli nějaký to město. Hele, sebrat věci. Dobrý, mám věci a utíkám. Nejlepší, co by bylo podle mě na začátek, kdybychom si lidi našli nějaký
nějaký město. Šmahuj, jdu za mnou. A vlastně v tom městě bychom pomalu, ale jistě začali nějak přežívat. Policejní helma, teda hasičská helma, to bych chcípnul. A v tom městě bychom prostě začali nějak přežívat, já nevím, zabarikádovali bychom se v nějakým baráku, ten bychom pomalu jistě prostě nějak si prohledali, abychom sebrali nějaký samozřejmě počáteční zbraně, protože tady ty s těma zbraněma to bude opravdu docela dost těžký, přece jenom jestli si bude muset všechno kraftit nějaký zbraně jako pistol a takhle, tak to jako potěž pán Bůh, jako fakt jsem na to zvědavý, jak ten survival modpack bude vypadat jako dál v budoucnu takhle, ale věřte mi, bude to hodně těžký. Kolik má prosím tě damage tady tohoto Chief Fireman Head? Nemám tam žádný armor u toho, tak já jsem trošku očekával, že budu mít nějaký armor u toho, aspoň ono tam není vůbec nic. Hele, zombíci teda jdou už po mně, takže já pomalu, ale jistě tady takhle hezky oběhnu. Kamu, neříkej mi, že tady portovací zombík, tyjo. Já si myslím, že viděl teďko zombíka, který se portnul. Hele, dobrý, tak pojďme tady ten barák kompletně vyčistit od zombíků. Teda pokud se mi to samozřejmě podaří, protože koukám, že tamhle týpek má dokonce tyjo i motorovku, což není moc dobrý. Počkej, v pohodě, vík zombí, dobře, dobře. No počkej, já jsem z něho získal motorovku. Tak to je dobrý, to je dobrý, počkej, broken chainsaw, takže ono to je teda jako zní poničená, jo, hele, tady mám dokonce i nějaký obchod, kámo, vodka, ok, a nějaký chipsy, tak to vypadá dobře, co je tady nějaká čestka, mám tady bone a cobweb, ten by se hodil když tak na to, kdybychom ten cobweb chtěli po někom jako hodit na zem, aby když tak prostě mi dal pokoj, že jo, a tady mám nějaký stoleček, to je všechno, tady mám potom ještě nějaký vending machine, zase nějaký chipsy, ty si budou hodit samozřejmě na jídlo. Hele, nails, to jsou hřebíky. Hřebíky se na 100% budou hodit už jen kvůli tomu, že bychom je dali na zem na 100%, protože jestli to bude fungovat. Ne. Hřebíky možná budeme potřebovat kvůli tomu, kdybychom třeba chtěli něco asi kraftit, nevím. To ještě budeme muset zjistit. Je škoda, že tady třeba nemáme nějakou mapu, na kterou bych se přímo podíval, která by se mi třeba jako nějak, jak to říct, vygenerovala, abych věděl, kam bychom třeba mohli jít. Ale prostě věřte mi, že na 100% bych se prostě chtěl pojet do nějakého města, kde bychom teda mohli cca jako nějak prostě přežívat a podobně, takže uvidíme, jak to dopadne. Pomalu, ale jistě se prostě do nějakého toho města budu chtít prostě dostat. Hele, tady mám dokonce nějaký prostě fazole, který můžeme taky když tak sníst. Máme tady luk, ten se bude hodit taky a kobové beru taky, prostě kdyby náhodou nikdy nevíte. Ho, hele, máme tady páčidlo. Páčidlem můžeme na 100% flákat do někoho, jo. Takže to dává 7 attack damage, teda ten dává 5 attack damage. Dobře, tak to si určitě na 100% necháme, budeme když tak používat oboje dvě věci. Říkám, to vypadá dobře, jak sviň. To určitě budu používat, takže určitě to bude dobrý. Hele, tady ještě nějaký čestky ještě, hele, jedna čestka. Stick se hodí a gem. Nevím, k čemu by bude gem, maximálně na to, abychom tady gemovali, že jo? Ne, na to na 100% ne, lidi, věřte mi, na to tady jdem opravdu dělat nebudeme za sebe dělat žít, nemeď, jo. OK, takže pojďme teda ven, já si trošičku obávám toho, aby jsme když tak nevylezli ven, nejozvětšení, jestli tam nebyla v noc, že jo, to jako přece jenom nechceme. Tady mám, koukám teda na heal něco, takže já bych se spíš asi vyhýloval s cílem, že si tady vezmeme jako hunger, jasně, tak to mi takhle se hezky vyhýlujem. A já si vlezu teda ven, i když teda koukám, že teda nechci říkat, ale začíná teda noc a teď se mi to laglo, to je úžasný. Teda jako laguje se to občas sem tam jako docela dost, no. Hele, já to možná vidím na to, že se asi vykašlu na všechny, že si tady jenom seberu tu vlnu, naberem si když tak nějaký plenky a uděláme si rychle postel, protože v tomhletom světě opravdu nechcete přežívat v noci, protože tady je nastavený to mini zombík, kámo, prostě jenom o tom mluvím a už tady nic na tě je mini zombík. Ne! Je to tady prostě nastavený na to, že když prostě budete v noci venku, tak se tady bude spavnovat daleko, ale daleko víc zombíků. Prostě věřte mi, lidi, není to fakt pěkný, když abyste tady jako přežívali jen tak, že jo. Kámo, on má 100 damage zase, to si těch srandu, ne, rychle pryč. Počkej, vezmi si páčidlo, musíme ho zabít. Mini zombík není fakt dobrý, fakt jako s tebou jako tady jako jen tak jako pobejvat nechci. Dobře, ale dávám mu docela dost velký damage, takže to se mi celkem jako líbí, vidět nahoře ty HPčka, celkem dost to z něho utíká. Dobrý, mini zombík je hotový, dobrý, takže tyhle ty věci si samozřejmě všechny samozřejmě vezmeme, počkej, transfer items, dobrý, jednoduchý, takhle stačí jen jedno tlačítko, je to hotový. Dělá si srandu, kámo, zrovna půjdu ze zhora, neříkej mi, že oni se spavnou i nahoře, to si děláš legraci, lidi, to si děláte legraci, já nemám, že jo, nemám světlo, to si děláte legraci, že se budou spavnout i tady vevnitř, to se mi nelíbí, to fakt ne, kámo, dělej rychle ten jeden plank a rychle mizíme nahoru a zastavíme se nějak, jo, rychle, tohoto seber ještě, potřebuji samozřejmě ještě jednu vlnu na postel, já doufám, že to bude fungovat stejně tak jako normálně, ale jestli ne, tak jsme úplně totálně vřití, rychle, počkej, krafťák nemám. Dobrý, rychle krafťák vykrafti, dobrý, máme ho, nádhera, krafťák, tohleto, postel, prosím tě, udělej normální postel, light grey, no super.
Ne, kámo, jenom kvůli tomu, že jsou poblíž monstra, to si děláš legraci, ne? Kámo, co teď mám jako dělat? Prostě ať jsou zombíci úplně kompletně všude, dík s tím já nic neudělám. No nechci nic říkat, já jsem se prostě jen teďko v tu chvíli už tady jako někde spavnul. A já vůbec nevím, jak mám tady jako sakravensky přežívat. Což to na to, tamhle máme teda nějaký další dvě stavby, což teda zatím teda žádný město není, lidi, jo? No, jak to se sem dostal, on se sem portnul? Ježišmarja, počkej, pojď sem. Nice, Kriste, tady jsou prostě portovací zombíci, to je fakt šílený. My tady potom dokonce budeme lidi moci nacházet fakt jako obří města, který prostě jsou kompletně jakoby poničený a jsou tam všude možný čestky, aby jsme to mohli vylutovat a podobně. Věřte mi, to jako bude fakt jako ještě na dlouho tohleto nějaký jako prohledávání a podobně, ale fakt se na to těším. Ty lidi tamhle, čušte na to, tamhle je normálně nějaký nakažený pes, jak má prostě úplně ty kosti vidět, no to je nechutný. No ale bych vám dopověděl moje plány, takže mám moje plány teda na začátek, jako když tady mám tátko, přežívám, že jo, tak aspoň vám to můžu říct. Moje plány na začátek jsou takový, že mám v plánu, že bych si normálně tady teda udělal nějakou základnu v nějakém tom městě, teda pokud mě teda ty mini zombíci nebudou furt neustále zabíjet, jak to je fakt úžasný tohleto, jako, to úplně totálně miluju tohle. Chtěl bych si teda udělat nějakou menší základnu ve městě a potom, až budeme nějak jako normálně schopný něčeho prostě, co bychom mohli konečně jako nějak se tady jako zachránit v podstatě, tak bych nejradši byl, kdyby jsme třeba si našli nějakou vesnici, tu bychom si nějak prostě obestavili, aby tam prostě ty zombíci nemohli k ním a vlastně by jsme jakoby si udělali svoji vlastní takovou jako základničku, teď toto já bych třeba jako nejradši asi celý zadělal. No a vlastně potom můžeme najímat nějaký ty villagery, což je super a ty villagery potom prostě půjdou za náma a budou nás moci ochraňovat, což si myslím, že bude opravdu luxusní. Nicméně já jsem teda teďko tady takhle, takže tady můžu teďko přežívat, čiště těch zombíků pode mnou, to bude šílený a já si počkám do rána. Nice lidi, vidíte tamhle krásný ráno už, ale pode mnou jsou všude zombíci a co jsem tak jako už jako viděl nebo slyšel, tak jako podle mě jsou zombíci i vedle mě tady jako za tímhletím. No nicméně otvírat to nebudu, protože nikdy nevíte, aby tam nebyl zase mini zombík, že jo? Nicméně ale chci říct, já mám teda u sebe tu vodku a já jako mě napadlo, jestli se, já se můžu napít, počkej lidi jo, já to zkusím jo. Ne, já jsem vážně dostal na 4 minuty nauzeu a já že čekal, že mi to přidá aspoň nějakou hydrataci. Ježíš, Maria, se to vykašlu. Když mi se teďko bude točit hlava, no to ne. Ne, to jako ale nechci říkat, ale to do sebe bude vám i točit hlava, jako to, no ne. Na 3 minuty ještě, na 3,5 minuty, no to je fakt úžasný. Lidi, víte, co nejvtipnější, že já díky tomu, že jsem teda vypil vodku, tak ne, že se mi ta hydratace jako nějak ustálila. Mě ještě díky tomu jakoby trošičku se snížila a já vlastně ani teďko díky tomu, že nemám žádnou vodu, tak v podstatě já teďko úplně ztrácím srdíčka. To je fakt jako vážně úžasný. Já nevím, kde mám sebrat nějakou vodu. Můžu normálně vlézt do vody. Ne. Já jsem normálně čekal, že se třeba můžu napít a mám prdlaj si, jo, takže super, takže já se aspoň vezmu tady tohleto. No a pojďme se konečně teda zase ještě někam mrknout po nějakých věcech. Já bym doufám v to, že třeba aspoň tady v tomhle barel. Nenajdu vůbec nic, to je fakt skvělý. Třeba nebo nějaká ta čestka tady, počkej. Hele, můžu se dostat rychle nahoru? Ne, tam ani nedoskočím, protože už nemám, že jo, ten jump nějaký. Kriste, dělej tohoto seber honem, dej si tohoto dej sem, ať si můžeš dostat nahoru na to. A najdeš tady něco, barel nic, tady, hele, o, flint a... Kámo, vážně jsem dostal foťák, to si děláš legraci, ne? Vážně jsem našel foťák, zase lak. Nechápu, kámo, k čemu mi je fakt jako foťák, jako jestli můžu ho potom využívat k něčemu. Musíme rychle najít nějaký canned meat. Rotten apple, no to fakt to jíst nebudu. Týpku, ty běž pryč, prosím tě, dělej, vypadni. Dobrý, skvělý. Tady mám dokonce tyho sporák, to je fakt jako zajímavý. Kámo, potřebuji nějaký jídlo. Rychle, jídlo. Musíme se vyhýlovat trošičku, aspoň, že mám teda jako dost toho jídla, jo. To za to jsem trošičku aspoň rád, jo, ale jako to je to, jakým jsme teďko prostředí, to je úplně šílený. Můžeš mi říct, proč tady sakra je takovejhle nějaký odpadák, to je úplně taky zajímavý. Hele, co najdeme vevnitř? Musím říct, jaký, že ty zvuky tady v tom Minecraftu jsou fakt jako luxus. Hele, glasspot, ekolo, co je sakra ekolo, nebo je to kola? Počkej, možná kola by mi mohla pomoct v tomhletom, ne? Co to bude? Co jsem vypil? Já nevím, co jsem vypil prostě, hele, glasspot, no tak to je k ničemu. Najdu něco v tom automatu, prosím. Uncraftable potion, nevím, zase vodka podělaná, já nevím, proč furt musím pít jenom vodku.
pistole, dobrý, to nechci zrovna, ale kámo, pistole, už mám pistoli, super. Tak to jsem nečekal, dobře, týpek. Co to? To si děláš srandu. Vážně jsem se vlastně nikam dneska nedostal a vlastně jsem se dostal tam nahoru k tomu týpkovi, který byl úplně totálně obrněný. A nevím, jestli to byl zombík nebo ne, podle mě to zombík byl na 100%. Ale skvělý, jako je tam pistole, já se musím k tomu rychle nějak dostat, sebrat si zpátky věci a přežít ten jeho nájezd, protože tohle je fakt jako zajímavý. Půjdeme do toho baráku tamhle, jo. Já si tam, počkej, seberu si vajíčko, to aspoň můžu po někom hodit, kdyby náhodou, aspoň můžu dát nějaký damage, aspoň něco, co si budem. Takže jo, hele, pojď, kámo, ale tohle je nějaký obchod, tohle je nějaký, kámo, pode mnou nějaká ravina, bože můj, okej, okay, no tak, ježišma. Ne, ty běž pryč, fáz zombíku, ty běž pryč, hele, prosím tě, jo. Zabijeme fáz zombíka, cípni. Dobrý, oh, on má nějakou ninja headku. Dobře, weak zombík, ty taky cípni, dělej. Dobrý, mrtvej, prosím tě, můžu zničit tohle. Kitchen knife, jasný, super, beru díky. A zatím odsud teda, si mizím. Vezmu si teda ten kitchen knife a jdeme teda pozabíjet toho týpka, co tady je vevnitř, protože ty cípni taky, díky, na dva hity, úplně nádherně. Tohle taky zabijem, to je nějaký voják, hele. Oh. Co jsem dostal z něho? Army clothing? To vypadá zajímavě, možná to k něčemu ještě využijeme, uvidíme. Hele, tady se dostanu ven, když má vojdu za mnou. Počkej, hele, hop, dobrý, jsem tady. Kde je ten týpek? Kde je? On se tady určitě někde schovává, že prostě nám chce vybuffnout jako předtím, že jo? O co, že jo? Kam já ho nevidím, mu tady není možná. Wrench? O, hele, nějaký nový věci. Čuště na to, to je ten hasák. To se hodí. Další zbraň, chipsy, butcher knife, no tak to je hodně nice. Já nemám do toho náboje, no tak to je fakt úžasný. A taky zajímavý zvuky, hej. To je fakt jako dobrý. Dobře, takže vezmeme si ten hasák, ten dává 10 attack damage. To je opravdu dobrý, jo. To vypadá velmi dobře. Možná ten butcher knife si možná vezmu. Dobře, polívka. Nice. Pumpkin seedy se taky určitě hoděj. To potom, až si uděláme nějakou základničku, tak to bude taky dobrý. Tak, prosím tě, toto si na sebe, to jsem si na sebe rovnou hodil. Toto můžeš vyhodit, to nepotřebuješ. Ninja headku taky nechci. A my asi můžeme teda jít ven, předpokládám, nebo možná dole teda bude ten týpek. Tady, hele, za tím rohem. Ne, to, aha, to bylo tohleto, já jsem si myslel, že to je ten týpek, bože můj. Tady já se taky bojím úplně každý druhý věci, to je úplně šílený. No dobře, v tom případě já jsem teda tačko tady si získal zpátky věci, díky bohu za to. Ale teda jako nevím, kdy máme teda najít nějaký to město, možná to město asi si budu potom hledat nějak jako v pozadí videjka, nebo prostě za kamerou, chápem se, protože já budu prostě chtít, aby jsme měli nějaký to město, který bychom mohli teda nějak prohledávat, protože to bude asi podle mě ten největší hardcore přežívat ve městě celým, prokletých zombíků. Takže jako uvidíme, jak tohle dopadne. Tady mám zase nějakého šerifa pod šerife, hele. Počkej, on mi zničil nožík. Další. OK, to je fáz zombík, pozor. Oni z nich padají nějaký clothingy, nějaký věci, nevím, co to sakra je. Cípněte. Dobrý. Co to je? Nějaká... Ne! Hej lidi, ale to už není vtipný, jako já furt neustále chcípám jenom kvůli tomu, že neustále vždycky se za mnou objeví nějaký zombík, který je strašně moc rychlej. A má, já ani nevím, že se tam prostě objeví, že je strašně potichu a podobně, ale jednou zvětšení se tady objeví a prostě mě zabije. To prostě vůbec nechápu, jak si tohle sakra děje. No, nicméně, co jsem teda tak jako chtěl ještě říct, tak jako, že je docela dost naprd, to, že momentálně už zase začíná noc. To jsem teda jako moc jako za toho dne teda jako neudělal, když zároveň jsme teda jako neměli vůbec tu hydrataci a podobně, to bylo fakt jako dost naprd. Ale já teda zajdu si pro ty svoje věci a vidím to asi fakt na to, že prostě do příště já najdu nějaký město, držte mi palce, abych vůbec nějaký teda našel a budem ho teda příště prohledávat, já věřím tomu, že to prostě nějak zvládnem, sakra, už zase fáz zombíci jsou tady, to fakt nejdobrý, sakra, no tak kámo, já krvácím? Cože? To si děláš legraci, ne, já nechci krvácet, ne, kámo, last dead, tamhle moje poslední smrt, rychle si prostě do ty věci dojdi a rychle mizej, no, máš tam před sebou baráček, který bychom potom mohli nějak jako sebrat, protože to bude podle mě to nejjednodušší. Rychle vypadni odtamtud! Ty chcípni, dělej. Kámo, kolik, to je nějaký mutant? Jaký mutant? Jo, vypadni odtamtud, kámo, tam je ještě menší baráček, tak rychle. Mám dvě HPčka, to si děláš legraci, ne? To si fakt děláš srandu, jak mám v toto přežít. Nic lidi, teď já to kašlu, seberu si věci, nebojte se, do příště si nějak seberu a najdeme teda nějaký město a příště ho budeme nějak teda prohledávat. Jsem na to fakt zvědavej. Uvidíme se, když tak někdy příště u dalšího pokračování a zatím se mějte. Čus.